O tom, že vzdělání nemusí být jen o knihách, se přesvědčili studenti katedry geologie na Přírodovědecké fakultě. Těm jejich vedení pootevřelo okno do praxe prostřednictvím projektu, který jim má pomoct uplatnit teoretické znalosti a možná i ukázat směr, kterým by se mohli v budoucnu ubírat. Projekt odstartoval výjezdem studentů do okolí obce Střílky na Kroměřížsku. Jako jedni z mála dostali možnost dozvědět se více o unikátním seismickém měření. Měření neprobíhá tady na území České republiky nebo kdykoliv každý den, takže pro studenty to je určitě pěkný se na to přijít podívat a vidět třeba to uplatnění potom toho svého studia geologii, jak se to provádí v terénu. To měření je prospěšné, je za účelem vyhledávání kapalných a plynných uhlovodíků. Ropu nebo zemní plyn zde hledali pracovníci mezinárodní firmy, kteří už v minulosti objevili ložiska například ve Španělsku či Německu. A jaká je možnost, že černé zlato objeví i v chřibech? To riziko je veliký, ale zatím se to těžko posuzuje, protože ty data ještě nemáme a až po vyhodnocení tady toho seismického měření budeme vidět, jaký to riziko pro to nalezení těch uhlovodíků tady bude. Takový průzkum stojí i desítky milionů korun. V chřibech probíhal na území 40 km čtverečních, na kterých jsou umístěné 3000 sond. Ty snímají vibrace, které vytváří tři speciálně upravené stroje. Pomocí matematických výpočtů pak odborníci zjistí složení jednotlivých vrstev podloží, které mohou odhalit případné naleziště ropy či zemního plynu. Je to v každém případě dobrý vědět prostě takhle tu geologii či geofyziku v praxi, jo, ještě v takhle velkém měřítku, takže myslím, že je to určitě přínosný.